Jeď! Máš na to! Máš na to! Vlačka to si uvěřit, stavně, hodně čas. Počkej, to si upad brzo, vole. Ty jsi, počkej, co jsi s těma sáněma udělal, ty vole. To by se zapíchli, vole. Já jsem brzdil, vole. Kurva, dobrý žebro, vole. To už bylo všechno, jo. Ale bylo to výborně.